Je to benefice vlastně na podporu veganského způsobu života, etického způsobu života, vlastně chceme ukázat na práva zvířat, na to vlastně, jak máme vztah k těm zvířatům. Vlastně tu benefici vlastně připravuje skupinka lidí, kteří vlastně jejich hlavním cílem je propagovat veganství, etický způsob života prostě mezi ty lidi kolem nás, ukázat prostě, že to jde, ukázat, že je to zdravé, ukázat, že to prostě má smysl, že prostě pro nás mají stejnou váhu ty zvířata jako ty lidé, prostě jejich pocity, je to u nás prostě také stejné. A vlastně tohle je jenom benefice, vlastně benefiční koncert pro květnový pochod Prahou, který se uskuteční 15. května příští rok a který by měl ukázat jakoby širokému spektru lidí tu naši myšlenku a přinést tak veganství dostat mezi lidi. Takže vzdělávat je přednášky, vlastně ukázat jim odbornými vlastně té zemi, že to jde, že to je zdravé, smysl a takhle, že to jde. Obecně dále ukázat to, že vlastně je není nás 5, není nás 10, ale je nás třeba 10 000 a ukázat tak, že vlastně chodíme mezi nimi, že nejsme nějaký ufoni, že jsme prostě lidi jako oni z masa kostí. To je takový ten hlavní ten vlastně smysl, ale vlastně co bychom chtěli docílit je to prostě snížit utrpení těch zvířat, nebo nejlépe ho úplně, aby prostě to utrpení zvířat nebylo, aby se zavřeli velkochovy a aby prostě ty zvířata měly stejné podmínky pro život jako my a nemuseli být zavřený v nějakých obrovských dřevěných kovových prostě klecí, aby jsme nepoužívali jako zábavu v cirkusech prostě a aby prostě s ním přistupovali jakoby na stejné úrovni, prostě žádná nadřazenost a prostě tak ukázat, že máme lidi, že nejenom některá zvířata jako domácí, ale že prostě máme rádi prostě obecně všechny a nedokážeme říct, že to, že mám rádi tamhle tyhle ty zvířata a jiný si dáváme k večeři na talíř a takže prostě je to o té lásce ke zvířatům, jako tohle všechno prostě. No. Benefice ve Jeepadej, to jsme my. Je to benefice na podporu pochodu ve Jeepadej, který bude v květnu. Je to oslava vegetariánského a veganského způsobu života a tu akci se snažíme oslovit veřejnost, aby sem přišli noví lidé, dozvěděli se o problematice vegetariánství, veganství, týrání zvířat. Nejsme tady jenom my, je tady svoboda zvířat, Food Not Bombs, takže snažíme i propojit, je to hodně zaměřené na veřejnost, tahle akce, aby tady přišli a viděli, že my nejsme žádní exoti, že nejsme žádní fanatici, že jsme naopak normální lidi, kteří umí dobře vařit. A skrze to jídlo a dobrou hubu se snažíme oslovit a říct, hele, je tady nějaká alternativa.